Dobrý den, jmenuji se Tomáš Michály, ve společnosti VMware působím jako Network and Security Solution Architect. Dobrý den, já se jmenuji Ondřej Číš a ve společnosti VMware působím jako NSX Security Administrator. A dneska se budeme společně bavit na téma VMware NSX pro datové centrum a cloud. Ondro, co to je technologie NSX pro datové centrum? Tak v datovém centru se nám nachází spousta platform. Jsou to samozřejmě virtualizované servery, můžou být teda od společnosti VMware, nebo to může být klidně nějaká jiná platforma, například KVM. Na tom centru máme také servery, které nemohou být virtualizované, takzvané bare metal server. To znamená, to jsou servery, na kterých běží třeba databáze a podobně. A pak tam mohou být aplikace umístěné v dneska moderních kontejnerech. Ty kontejnery můžou být buď od Kubernetes, nebo tady můžeme ještě zmínit Red Hat. Po případě to může být naše řešení VMware PKS. Jakým způsobem realizuje NSX další funkce v datovém centru a které další funkce nám nabízí? To NSX znamená Networking and Security, to XQ jako cross. Takže je to vlastně řešení, které vám nabízí pro to datové centrum jednak v toho networkingu funkci switche. Další z těch funkcí, které můžeme nabídnout, je routing. Takže je to router. Máme tam load balancer. Máme tam VPN koncentrátor. Máme tam také firewalling. Když jsme u toho firewallu, mnoho zákazníků potřeba realizovat v datovém centru segmentaci nebo mikrosegmentaci, aby vyhovělo standardům auditu. Jakým způsobem realizuje NSX segmentaci, kde vlastně firewall je NSXu? Ta mikrosegmentace znamená to, že v podstatě každá ta platforma, která je tady, tak dokáže být chráněna samostatně. To znamená, jsme schopni ten firewalling vynutit na té spojnici mezi tím distribuovaným switchem a tou samotnou VMkou. A to ať už těch virtualizovaných serverů, po případě u těch bare metal pomocí agenta, anebo klidně u těch kontejnerů, kdy dokážeme takto odseparovat samostatný kontejner. Moderní aplikace dneska využívají masivně cloud. Jakým způsobem můžeme pomocí NSXu realizovat bezpečnost ve veřejném datovém centru nebo v cloudu? Tak NSX dokážete rozšířit z toho privátního datového centra také do cloudových platform, ať už je to AWS, nebo je to Microsoftí platforma, v případě naše VMwareová, nebo kterékoliv další. A vlastně pro ty jednotlivé virtuální stroje, které se nachází v těch cloudech, jsme schopni vynutit úplně stejnou bezpečnost. To znamená, migrace těch virtuálních strojů do cloudu a zase zpátky bude mít úplně stejná firewall pravidla. A to i díky tomu, že dokážeme tím NSX managerem, který je tady, vlastně ovládat jak tu datovou strukturu dole v tom datovém centru, tak i v tom cloudu vlastně z jednoho místa. Na závěr, mohl by si zmínit ty nejčastější a největší využití NSXu pro naše zákazníky? Jaké jsou nejčastější způsoby nasazení? U zákazníků nejčastěji využíváme tu mikrosegmentaci, to znamená, jsme schopni ochránit ten jednotlivý virtuální stroj a ty data, která jsou v něm, právě na úrovni těch kontejnerů, virtuálních strojů a tak dále. Máme ten jednotný management pro datové centrum, pro ten cloud. Dokážeme velmi jednoduše škálovat, to znamená, v případě, že je potřeba více toho síťového nebo bezpečnostního výkonu, dáme další server a rozšíříme ty služby na ty servery, které máme k dispozici. A velmi jednoduše jsme nezávislí na té podkladové infrastruktuře, protože to NSX běží v takzvaném overlay, v té softwarové vrstvě a tím pádem nevyužíváme funkce nějakou inteligenci z té podkladové vrstvy, všechno si děláme nahoře sami. Děkuji, je to jasné. Není záč. Naschledanou. Naschledanou.